Čau, to je Anderka, Pretty Face a kvalifikace na nové zámky. Počkej. Tři. Pretty Face. Šestka. Tak, osa. 20. Potom 10. 15 a druhá strana. To stejný. Taky 15. Na druhé straně to stejný. Jedem. Čau. Yeah.
Jo. Jo. Tak. Sundej tu. Pětku. Takže znovu 8, 20, 15 a 2,5, 55 kg.